Jak se cítíme u tabule? Co si myslíme o tahácích? Jak dostat dobrou známku z testu? Jak se cítíme, když máme být zkoušení? Co říkají učitelé, když nás volají ke zkoušení? Poď sem, nech sa s tebou zblížim. Poď sem, ja ti neublížim. Poď sem, ja ťa nezbijem. Co děláme o přestávce? Ne, nesnídám, nesvačím, nestihnu to, nestačím. Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Na co myslí paní učitelka Kabíčková o němčině? Jak to vypadá u nás o přestávce, když zrovna nepíšeme domácí úkoly? Jak se cítíme, když učitelé diktují zápis? Spomaľ máš pri vysokú rýchlosť, vnímam ju len šiestým zmyslom. Co si myslíme o učivu? Ztrácíš se z mojí paměti. Jak si připadají učitelé, když mají hodně opravování? Dlouhá noc, dlouhá noc, dlouhá noc. Jak se cítí paní učitelka Farová, když přichází do třídy? Teď královnou jsem já. Jak se cítíme my žáci? Černý muž pod bičem v otrokáře žil. Černý muž pod bičem otrokáře žil. Černý muž pod bičem. Jak se cítí učitelé, když vyvolávají k tabuli? Hlupáku, najdu tě, tváříš se na dutě. Hlupáku, najdu tě. A jak vypadáme my? Co si myslíme, když přineseme omluvenku? Na co se těšíme v pátek odpoledne? Já tak rád trsám, já tak rád trsám, ty tak rád. Jak se cítíme, když cházíme do kabinetu? Jak mluvíme o anglickém jazyce? My European dream does not include the stake in the center of European Commission, which looks like a bubble bomb and tastes like a bubble bomb. Co bychom nejraději udělali, když přijde paní učitelka Vodrážková s písemkami? Co si myslíme o naší paní učitelce Farové? Si kočka a perfektně urobená. Si krajšia než oboha nočná. Jak se tváříme, když nás učitelka načapá, jak jíme při hodině? Co by učitelé nejraději dělali o přestávce? Kávu si osladím o trochu víc. Jak vypadáme na obědě? Držím ti místo, teraz už víš to, nemusíš sa báť. Jaký je učitelův argument, když tvrdíme, že už jsme zkoušení byli? To už je dávno, tak povídej, hej povídej. Jak vypadáme, když nechceme psát písemku? Pořád je na kolena, je. Pořád je na kolena. A co učitelé na to? Táhněte do háje, všichni pryč. Jak se tváříme, když nás vyvolá učitelka, která si myslí, že nevíme, ale my víme?
Snoop Dogg. Jak vypadáme při hodině tělocviku? Určitě nejsem sportovní typ. Papuče s dýnkou sluší mi líp. Kdy se konečně začneme učit? Je to o hvězdách, je to o hvězdách. Jak vypadá náš pedagogický sbor? Jak se cítíme, když nás učitel vyruší ze spánku? Do mého ticha tiše vkročil on. Jak se cítí paní učitelka Ratajová ve třídě? Já jsem tady vedoucí, já jsem king, meeting, briefing, brainstorming. Jak se cítíme, když ráno vstáváme? A tak se lásko měj, už odcházím. Co uděláme, když nás učitelka probudí uprostřed hodiny? Tak jsem vstál a rozepnul si oči. Kouknul se doprava, pak zrak doleva stočil. Co si myslíme o našem pedagogickém sboru? Všetci na môž sám